Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou H5. Začneme prvním cvičením. přečtěte zadání. přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, která mají opět velice náročnou první slabiku. Na to se připravíme tímto cvičením. Budeme číst všichni najednou a nahlas. Zkusíme tuto slabiku Hla. A nyní slovo s touto slabikou. Hlavy. A ještě jedno slovo. Hlasy. A další náročná slabika. Hra. Hrady. Kruhy. Drá. Dráhy. Dla. Dlahy. Vlo. Vlohy. slu sluha vla vlaha sna snaha pra Praha Hla Hlasí Hle Hledá hlí, hlídá, hra, hraje. A tahle už jsme tu měli. Výborně, prošli jsme všechna slova, připravili jsme si i první slabiky a nyní si celé cvičení Přečteme ještě jednou společně. Budeme číst ty sloupce. Zkuste dupat hlasem na první slabiku. Ano, jdeme na čtení. Nádech. Hlavy, hlasy, hrady, hrany, druhý sloupeček. Kruhy, dráhy, dlahy, vlohy. Třetí sloupec. Sluha, vláha, snaha, praha. A poslední čtvrtý sloupeček. Hlásí, Hledá, hlídá, hraje. Celé cvičení jsme si připravili, takže nyní je řada na vás, abyste si cvičení samostatně přečetli a ještě k tomu, k obrázkům, vyhledali a barevně označili vhodná slova. Takže prosím, přerušte video. Přečtěte, vyhledejte, označte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě budeme procvičovat. Dejte se do práce. Výborně. Tak nejdříve kontrola těch obrázků. Zde jsou uhum. hlavy, hned to první slovo. Potím jsou dva. Hrady, první sloupeček, třetí slovo. Dále zde vidíme tělocvičné nářadí, kterému se říká podle této části. Uh -huh. A najdu to v druhém sloupečku, první slovo. Kruhy. Tak a teďka tady, to jsou takové závodní uh -huh, dráhy. Tady. Děkuji za nápovědu. No a teď jsem zvědav. Mm. To je sice hrad, tady jsme měli ty hrady, a ta, ale ten hrad je v Praze. Praha k tomu patří. A ta je ve třetím sloupečku, poslední slovo. No a co dělá tenhle ten pán, nebo možná chlapec, nevím, Hraje, hraje hokej a slovo hraje jste našli. Poslední sloupeček, poslední slovo. Hraje, výborně. Tak sliboval jsem ještě další procvičování, nyní vám to už bude utíkat. Zkusíme to trošku rychleji. Hlavy, hlasy, hrady, hrany, kruhy, dráhy. dlahy, vlohy, sluha, vláha, snaha, Praha. Hlásí, hledá, hlídá, hraje. Výborně. Tak a nyní, úplně na závěr, čteme cvičení psacím písmem, takže prosím. Tak zmenšíme, aby jsme viděli pěkně všechna slova. Budeme číst řádky, nadechneme se a budeme dávat důraz na první slabiku. Tak čteme nádech. Hlavy, kruhy, sluha, hlásí. Zase velký nádech. Hlasy, dráhy vláha hledá. Třetí řádek. Hrady dlahy snaha hlídá. Poslední. Hrany vlohy Praha hraje. Slova v prvním cvičení jsme nacvičili, myslím, pořádně a jsou zde ještě další interaktivní cvičení, ve kterých budeme pokračovat v následujícím videu.